Ahoj, vítám vás u dalšího Kerimi příběhu. Dnes mám pro vás další update v případu, který drží celé Spojené státy už dlouho v napětí. Budeme znovu mluvit o Brianu Kobergrovi, postgraduálním studentovi kriminologie, který je obviněn z brutálního obodání čtyř studentů ve městě Máskou v Idaho. No ale nejdřív vám chci něco říct. Před pár dny jsem měla narozeniny a tak jsem se rozhodla, že na mém Instagramu udělám soutěž o moji knihu. Pro ty z vás, co o tom ještě neslyšeli. Dočtete se v ní o případech vražd, které jsou nějak spojené s náměsíčností. Existuje třeba případ muže, který si myslel, že chrání svoji manželku před lupičem, ale ve skutečnosti se mu o útočníkovi jen zdálo a napadl a uškrtil svou vlastní manželku. Nejhorší je, že tohle rozhodně není ojedinělý případ. Pokud vás toto téma zaujalo, tak vás určitě bude bavit i moje debutová kniha náměsíční vrazi, která je již nyní v předprodeji a v knihkupectvích bude k zakoupení od 29. září. Pokud byste chtěli, tak si ode mě můžete nechat knihu podepsat na Autogramiádě 23. října 2023 v paláci knih Luxor na Václavském náměstí. Začínáme v 6 večer. Každopádně tahle kniha, o kterou se bude na mém Instagramu krimi. příběhy soutěžit, vám přijde též podepsaná, pokud vyhrajete. Všem, kteří knihu zakoupí, moc děkuji a všechny potřebné informace a odkazy, třeba i na ten Instagram, jsou v popisku. A ještě jedna věc, když už jsme u toho. V poslední době si docela dost všímám vašich komentářů ohledně, vy tomu říkáte akvárko, ohledně těchto řasokoulí. V každém mém popisku je slevový kód na 10% slevu na tyto řasokoule. Mimochodem, nedávno se nám stala taková nepříjemná záležitost, um, taková tragická záležitost, kdy jedna ta úplně malinká, ta nejmenší řasokoule uh, zahynula, když ve dřezu spadla do odpadu, protože. Um, tam prostě jaksi, nebo tam možná utekla, já nevím, ale stalo se to, když manžel vlastně umýval to akvárko. A potom byl z toho hrozně moc špatný, fakt strašně dlouho, byl z toho úplně na prášky. A přitom den předtím uh, jsme vyhazovali nějakou kitku, protože prostě nebyla už v nejlepším stavu a já jsem si říkala, že ji možná ještě můžeme zachránit, můžeme ji přesadit nebo tak, a on mě říkal, ne, to v žádném případě to na to kašli, prostě vyhoď. No a tohle mu tak vadilo, že o tom mluvil opravdu strašně dlouho, takže. Jde vidět, že k má každý opravdu uh, takový jiný vztah než k normálním květinám. Nebo ne každý, ale asi většina lidí. Protože ono to prostě vypadá tak nějak živěji. No, teď už pojďme na příběh. Už je to skoro rok, víceméně, uh, co byly Madison Mogan. Kaylee González, Zena Kernodle a Ethan Chapin nalezeni mrtví v jednom ze studentských domů poblíž univerzitního kampusu. A jedná se stále o jeden z nejdiskutovanějších a nejsledovanějších případů v zemi. Dnes se zaměříme na něco, o čem se doposud jen spekulovalo. A to je Brianovo alibi, které je tak záhadné, že ho musíte slyšet na vlastní uši. Dále také probereme nejnovější informace, které mohou zásadně ovlivnit průběh nadcházejícího soudního procesu, včetně mnoha sporů mezi obhajobou a státními zástupci. V uplynulých měsících se v tomto případu konala řada soudních slyšení a atmosféra v soudní síni byla celkem napjatá. Obhajoba totiž tvrdí, že státní zástupci jim zatajují klíčové důkazy, které vedly k označení Briana Cowberga jako hlavního podezřelého. Asi nejdůležitějším bodem, který se obhajci stále snaží napadnout, je DNA testování, které spojuje Briana s DNA nalezeným na obalu odnože na místě činu. Podle všeho vyšetřovatelé použili k nalezení shody genetickou genealogii. Vytvořili profil DNA se vzorkem nalezeným na pouzdru odnože a ten se shodoval s profilem Brainova otce, což nakonec vedlo k Brainově zatčení. Takže to vypadá, že Brianův otec poskytl své DNA jedné ze společností, které se zabývají genealogickým testováním. Údaje zhromažďované těmito firmami už byly několikrát použity k nalezení identit obětí nebo pachatelů. Brainovi obhájci ale upozorňují na nedostatky této metody a k soudu přivedli dva experty, kteří o tom mluvili. Podle nich se může stát cokoliv. Testovací soupravy prý někdy můžou být špatné kvality a to potom vede k nepřesnostem v testování, jako jsou fantomové zhody, které ukazují na příbuznost i v případech, kdy tomu tak ve skutečnosti není. Tito experti potom u soudu uvedli také několik případů, kdy byly výsledky takových testů chybné a nebo byly tyto databáze používány policií nesprávně. O tom, zda je tato metoda spolehlivá, by se dalo debatovat, ale je otázka, zda na tom vlastně až tak záleží, protože jestli tomu dobře rozumím, po zatčení Briana byly provedeny další testy, které srovnávaly přímo jeho DNA s tím nalezeným na pouzdru odnože a byla to v podstatě dokonalá shoda. Takže to původní testování nepřesné rozhodně nebylo. Rozhodně ne. Takže není úplně jasné, čeho se obhajoba s pochybňováním této metody snaží docílit, ale nejspíš se jedná o součást jejich strategie. Chtějí zřejmě vytvořit pochybnosti a zmatky, aby si porota v nadcházejícím soudním procesu nemohla být ničím jistá. Navíc to vypadá, že obhajoba operuje i s možností, že DNA mohlo být na obal odnože umístěno samotnou policií nebo vyšetřovací laboratoří. V jednom ze soudních dokumentů obhajoba tvrdí, že žalobci spoléhají na předpoklad, že DNA bylo na obal přeneseno Brianem Koubergerem a ne někým jiným během vyšetřování. A to vyšetřování zahrnovalo stovky členů donucovacích orgánů a také aspoň jednu laboratoř, kterou stát odmítl jí jmenovat. Takže se zdá, že obhajoba si je vědoma, že nemá šanci vyvrátit důkazy proti Brainovi, a tak se místo toho rozhodli spochybnit charakter a motivy lidí, kteří se na vyšetřování podíleli. Je to klasická taktika, jak vytvořit důvodnou pochybnost v hlavách porodců. Pokud by se jim podařilo spochybnit důvěryhodnost samotné policie nebo laboratoře, mohlo by to zásadně ovlivnit výsledek soudu. Obhajoba z těchto důvodů už delší dobu požadovala od státních zástupců předání záznamu o výcviku tří policistů, kteří byli zapojeni do prohlídky místa činu a vedli výslechy. Soudce nedávno rozhodl o tom, že jim tyto informace musí být poskytnuty, což znamená, že obhajoba bude nejspíš provádět detailní analýzu a hledat cokoliv, co by mohlo spochybnit důvěryhodnost vyšetřovatelů. Obhájci dále požadovali informace o DNA profilech tří dalších mužů, jejichž DNA bylo nalezeno na místě činu. Konkrétně se jednalo o dva vzorky DNA nalezené v interiéru domu a jeden vzorek DNA objevený na rukavici v okolí pozemku. Státní zástupci ale tvrdí, že obhajobě poskytli všechny dostupné informace, které obdrželi od vyšetřovatelů a nemohou jim předat něco, co nemají. Takže to vypadá, že tyto vzorky DNA nebyly nejspíš detailně zkoumány, což nahrává obhajobě, která může tvrdit, že nebyly důkladně prověřeny všechny možnosti. Je však důležité poznamenat, že jediný vzorek DNA nalezený na obalu odnože patřil Brianovi. A tento obal byl objeven částečně pod tělem Madison Mogan, Což nejspíš policii přivedlo k názoru, že tento konkrétní vzorek DNA má větší význam než ty ostatní. Pochopitelně. Jednalo se totiž o studentský dům, ve kterém se pořádaly různé večírky a chodilo tam velké množství lidí, takže přítomnost DNA dalších mužů nemusí mít s případem žádnou souvislost. Ale tento vzorek na obalu odnože, kterým se vraždilo, s ním jistě souvislost má. Každopádně obhajoba se zjevně snaží vytvořit dojem, že v domě mohlo být v době vražd přítomno více lidí. Jestli si vzpomínáte, v lednu, krátce po zatčení, se objevily zprávy o tom, že se Brian vyšetřovatelů zeptal, jestli byl zatčen i někdo jiný. Takže je možné, že se Brian už od samého začátku snažil vzbudit podezření, že v domě mohly být přítomny i další osoby. Další věc, kterou obhajoba požadovala, byl videozáznam, na základě kterého vyšetřovatelé identifikovali model auta, což by měla být Brianova bílá Hyundai Elantra. Dle mnohých je zajímavé, že původně policie pátrala po modelu Elantry z let 2011 až 2013, zatímco Brian vlastní Elantru z roku 2015. Jenže ano, po tom modelu se pátralo jen ze začátku. Poté byly ty záznamy ještě jednou proskoumány a bylo vyhlášené pátrání. Po modelech Elantry z let 2011 až, myslím, 2016 nebo něco takového. Probírali jsme to v jednom z minulých videí. Zatím nemáme potvrzené, zda byl tento důkaz obhajobě poskytnut. Nicméně na internetu probíhá intenzivní diskuze ohledně toho, proč byl zveřejněn pouze nejasný snímek bílého auta pořízený v noci. Vyšetřovatelé totiž tvrdí, že Brian se na místo činu vrátil i následující den po 9. hodině ráno a to by znamenalo, že by měl existovat i záznam tohoto auta za denního světla, na kterém by měl být model jasně identifikovatelný. Takže dává smysl, že obhajoba chce tyto záznamy získat a zjistit, jestli má policie nějaké záběry, z kterých by bylo jasné, že se jedná o Brianovo auto. Nicméně se zdá, že zatajování důležitých informací probíhá i ze strany obhájců. Ti už dříve uvedli, že Brian má na noc vražd alibi, ale nechtěli ho zatím prozrazovat. Žalobci proto podali návrh na předložení tohoto alibi a soudce jim vyhověl. Takže tým Brianových obhájců musel sdělit o jeho alibi aspoň nějaké informace a ty jsou dost zajímavé, protože jsou vlastně úplně nezajímavé. Uvedli, že v noci, kdy došlo k vraždám, se Brian projížděl svým autem po okolí, sám a bez svědků. <laughs> v dokumentu stálo, Pan Kouberger měl už dlouho ve zvyku jezdit sám. Často jezdil na projíždky v noci. Udělal to tak i v pozdních hodinách 12. listopadu až 13. listopadu 2022. Pan Kouberger netvrdí, že se nacházel na konkrétním místě v konkrétním čase. Konec citace. Dále uvedli, že v tuto chvíli nemají konkrétního svědka, který by mohl přesně říct, kde se Brian během své noční projišťky nacházel. Nicméně existuje přísvědek obžaloby, který by mohl při křížovém výslechu potvrdit, že se Brian v tu noc nenacházel v domě na King Road. Neuvedli konkrétně, o koho se jedná, ale nejpravděpodobnější kandidátkou na toto svědectví je Bethany, tedy jedna z přeživších spolubydlících. Obhájci už dříve chtěli předvolat Bethany jako svědka u předběžného slyšení, ke kterému nakonec nedošlo a tehdy uvedli, že by její výpověď mohla vést k Brianově osvobození. Takže je velká pravděpodobnost, že tímto důležitým světkem pro obhajobu je právě Bethany. Dylan, tedy druhá přeživší spolubydlící, pachatele zahlédla a popsala ho jako vysokého muže v černém oblečení s hunatým obočím. Ale z výpovědi Bethany nebylo zveřejněno zatím vůbec nic, v médiích se psalo o tom, že v tu noc Bethany zahlédla v domě nějakého nahého muže, což ale není vůbec potvrzené. Nicméně existuje reálná možnost, že i ona v noci zahlédla pachatele a možná byl její popis o něco konkrétnější než popis Dylan. Je možné, že Bethany ve své výpovědi uvedla něco, co na Brajena nesedí. Třeba jinou výšku nebo možná slyšela jeho hlas. Každopádně je jasné, že Bethany celou noc jen neprospala a něco musí vědět. Obhajoba v dokumentu také uvedla, že před soudem může předložit svědectví znalce, které potvrdí, že Brian tu noc nebyl na místě činu. Soudce potom zdůraznil, že pokud obhajoba plánuje předvolat svědky k potvrzení alibi, musí o tom včas informovat státní zástupce. A pak se obrátil k oběma soupeřícím stranám s následujícím doporučením. Nechte komunikační linky otevřené, buďte k sobě ohleduplní a možná se něco z toho dá vyřešit rychleji. Další bod, který se u soudu projednával, se týkal žádosti obhajoby o zamítnutí obžalování ze strany velké poroty. Obhajoba argumentovala tím, že porotci byli uvedeni v omyl ohledně úrovně důkazů, které jsou potřebné k obžalobě. V rámci procesu s velkou porotou je klíčové, aby porotci byli přesvědčeni o vině obžalovaného mimo důvodnou pochybnost. To v praxi znamená, že důkazy by měly být tak silné, že by je normální porota mohla považovat za dostatečné k uznání viny. No a obhajoba tvrdí, že porotci nebyli o tomto standardu řádně informováni. Také u soudu uvedli, že jeden z porodců při vyplňování dotazníku zakroužkoval možnost, že nerozumí anglicky a neměl by tak být schopen posuzovat předložené důkazy. Státní zástupci proti tomu namítli, že to byla pouze chyba v dotazníku, až dotyčný porodce byl schopen plnit všechny úkony v angličtině. Soudce nakonec žádost o zamítnutí žaloby zamítl a uvedl, že v procesu nezhledal žádná zásadní selhání. Další zvrat v případu ale přišel, když se Brian u soudu oficiálně vzdal svého práva na rychlý proces. To znamená, že soudní řízení nemusí být zahájeno do 6 měsíců od obžaloby, což otevírá dveře k jeho odložení. Brianova obhájkyně Anne Taylor už naznačila, že by do října nemusela být na soudní proces dostatečně připravená, Jedním z důvodů je i to, že získání některých klíčových důkazů od státních zástupců podle ní trvá déle, než by očekávala. Takže je stále otázkou, kdy se vlastně hlavní líčení uskuteční a je pravděpodobné, že bude odloženo. Opět se také řešilo to, zda budou u soudu povoleny kamery. Přestože se o tom diskutovalo již na dvou předchozích slyšeních, soud se zatím nerozhodl, zda je umístění kamer v soudní síni vhodné či nikoliv. Proti kamerám se postavili jak obhájci, tak i žalobci, ale každý z jiného důvodu. žalobci si kamery u soudu nepřejí, především kvůli ochraně světků. Státní zástupce Bill Thompson uvedl, že pokud by byly kamery u soudu přítomny, měly by být odstraněny aspoň během výpovědi mladých a zranitelných svědků, což by měly být hlavně Bethany a Dylan zdůraznil, že tito svědci už čelili různým vyhruškám a obtěžování a proto je potřeba je chránit. Obhajoba kamery nechce zase proto, že podle nich může jejich přítomnost narušit Brianovo právo na spravedlivý proces a ovlivnit potenciální porodce. Už v červnu soudce vydal pokyn, aby kamery u soudu natáčely široký záběr soudní síně a nezaměřovaly se pouze na Briana. Média to ale podle obhajoby porušují a zveřejňují detailní záběr jeho gest a výrazů tváře. To je podle nich forma obtěžování, která mu brání v plné koncentraci na svou obhajobu. Což v jeho případě může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Pokud by kamery měly zůstat, obhajoba požaduje jejich přemístění tak, aby nebyly přímo za nimi a aby záběr pokrýval celou místnost. Zdůraznil také, že Brian má právo na spravedlivý proces v soudní síni, nikoliv na stadion, město nebo celostátní arénu. A k překvapení všech také uvedli, že Brian je podle nich oprávněn bránit se proti obviněním bez kamer zaměřených na jeho poklopec. Tím narážili na příspěvek na sociální síti X, původně Twitter, kde jeden uživatel přiblížil Brianu fotku od soudu. Protože se mu zdálo, že nemá dopnutý zips. Proti odstranění kamer se naopak postavili zástupci médií a také rodiny obětí. Právníci mediálních organizací odmítli tvrzení obhajoby o porušení soudního příkazu. Ve svém prohlášení uvedli: Na poklopec pana Kouberga se nezaměřovaly žádné fotografie ani záběry kamer. Spíše jeden náhodný uživatel na sociální síti X upravil fotografii zobrazující pana Kouberga a jeho zástupce vstupující do soudní síně tak, že ji ořízel na velmi malou velikost, zaměřil se na jeho pásek a přidal popisek o poklopci pana Koubergra. Ani samotná oříznutá fotografie se ale nezaměřuje na rozkrok pana Koubergra. Zástupci médií také uvedli, že odpovědí na spekulace veřejnosti by mělo být více informací a ne jejich omezení. A tlak na povolení kamer v soudní síni sílí také ze strany některých rodinných příslušníků obětí. Rodiny Kaylee Gonzales a Zanny Kernodle tvrdí, že spravedlivý proces vyžaduje transparentnost, kterou mohou kamery poskytnout. Otec Kaylee zdůraznil, že tento případ je věcí celé komunity a nejen izolovaných členů poroty. Pokud je na stole trest smrti, je podle něj klíčové, aby veřejnost měla plný přehled o všech aspektech případu a aby nedocházelo k dalšímu utajování důležitých informací. Poznamenal také, že sociální média budou případ pokrývat bez ohledu na přítomnost kamer v soudní síni. Proto by byl raději, kdyby veřejnost měla možnost posoudit důkazy na vlastní oči. Řekl: Nechte publikum, aby rozhodlo, jaká je pravda. Soudce po vyslechnutí všech stran navrhl, že by kamery mohly být umístěny vhodněji v zadní části soudní síně. Zároveň však vyjádřil obavy, zda je přítomnost kamer v soudní síni skutečně důstojným způsobem, jakým by měl probíhat soudní proces. Jako varovný příklad zmínil proces OJ Simpsona, který označil za cirkus. Nakonec řekl, že vezme všechny argumenty v úvahu a rozhodne o přítomnosti kamer později. Podle některých zdrojů se na jednom ze slyšení objevila i Bryanová rodina, což je překvapivé, protože se od něj dosud celkem distancovali. Podle jiných zdrojů, podle většiny zdrojů, za ním naopak rodina ani jednou nepřijela a ani ho nenavštívili ve vězení. Jsou s ním v kontaktu pouze přes telefon a ani to ne příliš často. Ale samozřejmě, že u soudu byly rodiny obětí. Podle přítomných přišel jeden z členů rodiny Kaylee do soudní síně v tričku, které vyjadřovalo podporu pro trest smrti popravčí četou. Samotný Brian u soudu podle fotek vypadal uvolněně a působil spíše jako jeden z právníků než jako obviněný ze čtyřnásobné vraždy. Na několika snímcích je dokonce zachycen, jak se směje se svou obhájkyní, což vyvolalo na internetu diskuzi. Podle některých to působí tak, že Brianův tým skutečně věří v jeho nevinu, ale jiní mají zase za to, že se jedná pouze o jejich strategii a prezentaci před soudem a veřejností. Každopádně jeho chování a interakce s obhájkyní byly pro mnohé pozorovatele značně nečekané. Další zprávy, které už nesouvisejí se soudním procesem, odhalily nové informace o Brianově minulosti. V podcastu The Idaho Massacre promluvila žena jménem Tanya Carmela Beers, která je administrátorkou v kariérním a technickém institutu v Monroe. Tento institut poskytuje studentům střední škol různé profesní kurzy a školení. Brian se tam jako teenager účastnil kurzu pro budoucí policisty a přibral tento program extrémně vážně. Všichni věděli, že stát se policistou byl jeho velký sen. Nicméně byl z kurzu vyhozen, protože si na něj několik dívek stěžoval kvůli jeho chování. A to je Pořád se opakující vzorec v tom, co o Brainovi víme. Neustále, neustále se objevují zprávy o tom, že si na něj stěžovaly nějaké dívky. Ať už to byly ženy nebo dívky v baru nebo studentky na univerzitě, kde studoval a dělal pomocného učitele. Takže tohle nemůže. Nemůže být náhoda. A všechno ukazuje na to, že Brainův vztah k ženám hraje v tomto případě opravdu klíčovou roli. Po vyhození z kurzu byl Brian velmi zklamaný a věděl, že teď pro něj bude velký problém dostat se na policejní akademii. Přišel potom na kurz zaměřený na vytápění, ventilace a klimatizace, ale na konci roku s ním skončil a do žádného jiného kurzu se už nepřihlásil. V tomto období měl Brian ještě nadváhu a podle jeho přátel byl ve škole šikanovaný. Ve svém posledním ročníku ale zubil 40 kg a změnila se i celá jeho povaha. Stal se více agresivní a nakonec to byl on, kdo ostatní šikanoval. Začal se také chovat sebedestruktivně a užíval heroin. Je tedy možné, že Brian měl problematický vztah k ženám už od mládí. Možná jimi opovrhoval a považoval je za méně schopné než muže a měl na ně různé poznámky. To je něco, co si mohl přinést například z rodiny. Ale právě vyhazov z tohoto kurzu ho mohl přivést až ke skutečně hluboké nenávisti. Stát se policistou byl jeho životní sen. On chtěl být tehdy ochráncem slabších a šikanovaných, ale mohl si myslet, že kvůli několika dívkám se mu tento sen nikdy nesplní. Potom u něj došlo k té zásadní změně v chování, takže je pravděpodobné, že tento incident mohl mít na Briana zásadní vliv. Poslední informace, kterou bych chtěla zmínit, se týká plánované demolice domu na King Road 1122. I když se očekávalo, že dům bude brzy zbourán, rodiny obětí s výjimkou rodiny Itna se proti tomu výrazně postavily. Tvrdí, že je univerzita kontaktovala e-mailem, aby zjistila jejich názory na demolici, ale následně tyto názory úplně ignorovala. Podle nich má dům obrovskou důkazní hodnotu a měl by zůstat nedotčen, aspoň do doby, než bude soudní proces ukončen. Na druhou stranu, jak obhájci, tak žalobci dali k demolici domu svolení. Řekli, že dům je nyní v dramaticky odlišném stavu, než byl v době vražd. Byl odstraněn nábytek, vybavení a dokonce i některé konstrukční prvky, jako jsou nástěnné desky a podlahy, takže to teď uvnitř vypadá úplně jinak. Vzhledem k silným námitkám ze strany rodin obětí se ale univerzita nakonec rozhodla, že demolici domu zatím odloží. A to je pro zatím vše. Opravdu jste si už docela dost psali o další update, takže jsem se rozhodla, že ho zpracuji, i když těch nových informací není zrovna moc, ale aspoň to máme z krku. A další update ohledně tohoto případu pravděpodobně vyjde až po zahájení hlavního líčení. Brian Kouberger je aktuálně stále ve vazbě a žalobci pro něj žádají trest smrti. Aby k tomu ale došlo, musí o tom porota rozhodnout jednomyslně. Pokud by byl i jediný porodce proti, nemohl by být trest smrti udělen. V Idahu obecně dochází k popravám velmi zřídka. Od roku 1976, kdy tam byl trest smrti obnoven, byly popraveni pouze tři lidé. Ode mě je to pro dnešek všechno. Nezapomeňte jít na můj Instagram a zapojit se do soutěže o moji knihu a pokud vás krimi příběhy baví, tak budu moc ráda, když budete odebírat tento kanál a zapnete si upozornění kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat a díky tomu vám přijde notifikace, až vyjde další příběh. Taky budu moc ráda, pokud tomuto videu dáte like a budete mě sledovat na Instagramu. Jak již bylo řečeno, můj profil nese název Příběhy a odkaz na něj bude v popisku, stejně tak jako odkaz na Patreon, kde najdete bonusový obsah a videa tam vycházejí dřív a bez reklam. Děkuji mým stávajícím patronům, jejich jména právě teď běží na obrazovce. A jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou freecrown 2188, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Adam, Petik, Teresa E., MN, Tractus spinobulbotalamo corticalis, Zuzka Blem, Nikouš, Jaroslav, Maria Majka, Kateřina, The Marcus, Luisa, It's Barb here, Žena bezména, Romana, Mary 67, Veronika, Trtulka, MNMK, Tomáš Duj TV, Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Rebeke Plex, Tereza Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Evžénie, Markéta, Martin, Dagmara, Jitka, Dagmar P., Kate von Hell a Mirka. Všem vám moc- moc děkuji za zhlédnutí a za poslech, za vaše lajky a hlavně komentáře a budu se na vás těšit zase příště.